No tak něco, co vlastně se svým způsobem stejně pořád vrací. No a jak je to s tím obsahem texty a podobně? Psala jsi si sama? Nic. Já jsem líná hrozně, no. Ale jseš líná? Líná. Já bych si to napsala, jako to si myslím, že bych to zvládla, ale Nechce se ti? Nechce se mi a asi je dobrý, když přijde někdo a nabídne mi něco, s čím se absolutně můžu ztotožnit. Aha. Vlastně jako by jsem to já a přitom nemusím hnout prstem. Ale ty jsi jinak taková strašně činorodá žena, že jo? No jak jako to myslíš? V tom svým soukromí. No máš 3 děti nebo kolik máš dětí? No. 3, že jo? A to je obdivuhodný, to zvládnout ještě CDčko. Já bych měl 3 děti na starosti, tak už žádný ale CDčko nevydám. Mám na starost jenom jedno. Já vím. Ty 2 už jsou velký. No dobře, no, ale tak jsou to děti, musela si odchovat. Jistě, tak samozřejmě. Všechno do toho si se stěhovala, nebo co jsem koukal. No, či jsi taková činorodá. Tak jsem činorodá, no. Tak já si myslím, že zpíváš koncerty, jezdíš. Ano. Je to moje profese, moje povolání. Dostávám teď za to peníze dokonce. No a teď prý se ti nechce moc do muzikálů? Moc ne už. Ne. A proč ne? Protože si myslím, že jejich úroveň v Čechách rapidně klesla a zatím ty nabídky, které jsem v poslední době dostala, mě nijak neoslovily, neinspirovaly a nenadchly. No a tak ve 2 nebo v kolika pořád zpíváš, ne? V jednom. V jednom? V Jesusovi? No tak to je jaksi pro tebe tradiční vzpomínka taky, ano. Že jo? Ale řekla jsem si, že asi už s ohledem na ten věk. A co máš s věkem? Co se stalo? No tak každý rok přibývá. Fakt jo, nekece. No. A právě třeba z tohoto důvodu jsem v nedávné době opustila roli Johanky z Arku. Ano, ano. Protože jako 55letá matka 3 dětí. To už je Johana spíš. No právě. Předstírat 14letou panu Orlánskou už mě přišlo. Je to pro fančmekry už. No. Ale ale já to znám z Nahnilička, kdy no, já vidíš, jsem vždycky no, říkal no, holkám, v tom samým divadle, jednou že? Vám řeknu v Portále, dneska už netančíte. A oni s tím pak přišli sami, no, že to vypadá jako nějaký rehabilitační cvičení, už spíš, že se jim to nezdá. Tak já si myslím právě, že když ta iniciativa odejít jaksi včas a s noblesou vzejde od interpreta samotného, je to určitě lepší, než kdyby mě to tak jako říkali, hele, ne. Už se na to vykašli. Ale zase se ti nabízí, kdyby tě přemlouvali oni, ať už neděláš tu Johanku, říkat to tradiční, co dělají některý interpreti v šatně pak, a co je na mě jinýho, než co jsem dělala před 20 jasně, lety. No. Ukažte mi co. No to no, právě. Ty lidi to nepoznají. Tomu jsem se vyhnula, no. Takže no. Jsem to už odložila a s tou Marií Magdalenou to brzy bude podobné. Jo. Taky se chystáš, že to položíš? No nechystám, ale Marii Magdalenu můžeš dát pořád. Pořád je to dobrý. Šikovná role v jo, tomhle ohledu. Tak dobře, tak upřímně mi řekni, dokdy bys to tak viděl. Marii Magdalenu? Ano. Dokud trefíš na jeviště. Oni ti dají sluchátko, tam ti bude někdo říkat text písničky, když tak ti to tam může i zpívat, i budeš zpívat s ním, a pak tě někdo nenápadný má bodyčekama odvede no, z jeviště. A toho se právě bojím. Ale přijít bys tam měla sama, no, je to ideální. Tak právě tato situace by podle mě nastat neměla. Nebo já si myslím, že každý by měl znát své limity, a když už prostě na tom jevišti to není, co to bylo, tak se na to má prostě vykašlat. No jo, tak je pravda, ono to ani nemusí být, že to není to, co bylo, a když máš ten pocit, že by to nebylo to, co by to mělo být. Nebo co to bejvávalo. Co to bejvávalo. Ale já si myslím, že asi by každý měl dělat to, na co má a co mu jde nejlíp a co jako v čem je šikovnej, a to já teda v tom vaření nejsem. A takže já myslím, že jsi taková smejčivá, to jsem se spletl. Počkej, tak vaření, smejčení, to jsou jiný disciplíny. Já vím, že jo. No to ano, mám ráda, když je doma uklizeno a pořádek. Jo, a když je tam jako všechno narvat, tak si sedneš a dáš si trávu. A sníš o tom, že je tam bordel. Ne, vůbec ne. Ne? Já si prostě užívám ten pořádek a tu čistou domácnost třeba v křesle s knížkou, protože strašně ráda čtu a není na to moc času, ale když je byt uklizený,
čistý, tak mám hrozně dobrý pocit. Jako, no to já taky, když se to stane. Tak no, to... Že to je hezký pocit, jako, ne, to je to příjemný a zároveň mi to jako psychicky sklidňuje. Ne, to dělá dobře a pro neurotika je to takovej lad uklidňující. Ano, ano, ano. To je moc, ale nevydrží to dlouho, to je jako nepříjemné. Vydrží. Když to udržuješ, tak to vydrží. Já vím, ale to žiješ na úkor toho pořádku, takže... Ne, to já nejsem zase nějaký chorobný prostě puntičkář, to ne. V bytě se má žít a dýchat. No, a no, no jako... to já dělám a hned no. Je tam nasviněno. Jako to... No, ale tak jo, mě to taky chápu, no. Traumatizuje a současně to hrozně vytvářím, jako. To je dobře. A pořád si říkám, no tak se to pak uklidí nějak, ale traumatizuje mě to. Dobře, ale když a to nechá to celý týden, jako... tak je jich 14, jo. A... Co jsi říkala? A nic. Ne, vy to vždycky popisujete, že jsou stezky plný ponožek, jsou dvě ponožky. Většinou ne daleko od sebe, protože... No, někdy jsou daleko. On je vysílený a padá to z něj, jak si dolehnout, jo? A vedle, já třeba udělám hromádku, aby bylo vidět, kde ležím. Tak to seš frajer teda. A prosím tě, ještě když jsme tam u těch ponožek, no. Sundáš tu ponožku prostě takhle, že se z ní udělá takový ten humlík takovej a ta paní tvoje nebo cizí na prádlo musí tu ponožku vzít, rozmotat ji, rozbalit, natáhnout a pak teprve vložit do pračky. A čím mě to otravuje? Já že bych si říkal, musím mít takhle. Počkej, mě to zajímá, jestli... Dolu, dolu a jdu. Jestli to dělají všichni chlapi, ale jak vidím, tak jo, no, to je dobře. No ne, ale tak přece jde o toto dostat z nohy dolů. A ne, že si budu říkat, musím takhle do vrtulky, jak ona to ráda, nebo co. A pak ty řeči, že tam je jenom jedna, no tak se koupí nová sada, jasný, no. To je jasný. To mají u pumpy se slevou. Jo. Ale z ponožek udělat téma. No, to je něco. Strašná věc. No vidíš, vydržela nám to tady. No, protože to je v těch rodinách, já proti tomu bojuju právě. Tak to jsem právě posrala teda, že jsem no. To tady no, ale to je přežitek z minulosti, tak ano, já ano, k tomu ano. Mám respekt, ale my moderní lidé už tomhle nejedeme. A druhá věc je, že naopak to ty vztahy ničí. Chápeš to? Jo, to máš pravdu. Často se lidi hádají kvůli úplným blbostem. No takovýhle debility. A přesně jde v tom vztahu o úplně jiný věci. Prostě, no, ale pak převážej tyhle no. Ponožky. Ta žena přijde doma, už se dívá, kde jsou ponožky. A ten muž to pozná na tom pohledu. A už tě to dráždí. Ona přijde domů místo, aby si všímala mě, šmíruje, kde jsou ponožky. To je fakt. A ten život se vytratí úplně. Ale chceš vyloženě vodu, já tady nemám no, vodu a tady mám tady krauzinádu, ale tak krauzinádu. Je krauzináda tě postaví na nohy. Vypadá pěkně, taky děkuji. Se potom, je v tom ani ty jenžink takovej, víš, potom se mládne. Ale ne, já myslel, že jsi taková doma, že jsi taková jako starostlivá, vařivá, nebo to, tak... To taky, vařivá ne. To nejseš. Vaření mě nikdy nešlo a nebavilo a myslím si, že v tom ani nejsem dobrá teda. A co jíš? No, co mi kdo dá? Tak to seš na tom jako my já chodím teda... strašně ráda do restaurace, teď vy taky, že? No. No, my někdy jsme tak vyhladověli, že už tam nedojdeme. Ani. A jestli... To jsem se chtěl zeptat, myslíš si, že ta cesta, kterou jdeš, je správná? Někdy jo, někdy ne, ono se to vždycky jak se ukáže až po tom, co tu cestu máš za sebou, že jo? Čili dělat to tak jako podle svého nejlepšího vědomí a svědomí a pak to bilancovat a jak si vyhodnotit. No a tak, když to bilancovala a vyhodnotila, našla jsi tam nějaké chybky? No samozřejmě. Prosím tě. To snad dělá každý, že? No dělá, ale já nenajdu chybu vůbec. A to si dávám jako záležet a... A nic. Žádný chyby. To tě obdivuju a... Máš můj veliký respekt no. A obdiv. Já každou chvíli prostě šlápnu vedle. Jak? Ale tak někdy jsou to fatální omily, někdy jsou to drobnosti. A ten život prostě se žije. A hlavně já si myslím, že, jak se říká, chybama se člověk učí. Každá ta chyba tě někam posune, něco ti dá, nějak tě obohatí, ponaučí. A hlavně prostě, i když ty chyby děláš, tak prostě žiješ, jo? No tak ona ti nic jiného nezbývá život. Taky, no tak člověk no. Udělá chybu, zjistí to až potom, že to byla chyba, no ale tak přece kvůli tomu neskončí. No jako. Přesně, no. Jenomže, však to je.
přijde rodina do restaurace. Táta, máma, no, puberťák, mladší no, dítě, no, nejmenší se, dítě. No. Nedávej tam moc lidí, budeš mít problémy pak. Myslíš, že si povídají? Ne. Každý si veme tady tu věc, tomu malýmu, ten ještě má dudlika, že jo, tak toho posadějí před ten tablet. A všichni prostě jsou tady tohle, na tomhle, jo. No a to je problém té rodiny. Přijdou, no dobře, ale je to problém tady toho, té technologie. Není to, tady, jsme otrokem ne, toho. To není problém. Přijdou tady dva toho. Lidi do restaurace, místo, aby se drželi za ruku a prostě říkali si hezký věci. Vůbec, jako, že by říkali, že by verbálně se projevovali. Ne, každý prostě sedí a... No a teďko si to ale rozebereme logicky, jo. Ty myslíš, že oni tam jdou a říkají si, já tam budu, jak ty to předvádíš? Ne. Oni ten problém je, že ten přístroj, ať už je to jakýkoliv, je pro každého z nich lepší společník než ten druhý. A to je průser. No ale se mnou si nikdo nelistuje. Dobře, já... Na mě visej nadšeně. Ale já jsem... Co řeknu? Já visím na ní, co řeknu. Ano, nevztahuj to na sebe, to já jsem... Ne, já ti to vysvětlu, jako to je krize těch vztahů. Ano, já jsem toho tebe nějak jako... A kdyby ti bylo 20? Zahrnovla. A bylo to. Je otázka, jestli bys taky... Nedělala. Jak to můžeš vědět? Protože já, když mě bylo 20, tak jsem nedělala to, co dělali ostatní. Ale to jsem nemohla dělat, protože nebyla ta technologie. Ale oni dělali zase nějaké jiné věci, které já jsem nedělala. Já jsem v tomhle tom hrozný staromilec. Ale ne, ale tak jste si říkali, prosím tě, co jste si tak krásného říkali tenkrát? Dej mi nějaký úryvky. Já už si to nepamatuju, to je tak strašně no, dávno. No, to bylo, co děláš, jezdím na vodu a To je zabiják, hele, konverzační. No. A jinak, no, ona moje máma tam zná jednu paní, tam je. Tak to je lepší. Já vím, že třeba jsme dělali to, že třeba jsme celý den seděli ve škole, že jo, s mojí spolužačkou v lavici, že jo, s kterou jsme probrali všechno. A když jsme přišli pak domů, každá do svého domova, tak jsme si zavolali pevnou linku, teda se šnurou. A mluvili jsme spolu třeba 2 hodiny. Já vím, takže vlastně morzovka, to jsou morzovky ještě, no to ne... Bylo to o komunikaci mezi lidmi. Minule jsme se tady bavili, že všichni SMS-kujou a jsou na chatu, že jo, to ještě nebyl Facebook, že jo, tak teď už je, že jo. No. A já právě v souvislosti s vydáním tohoto alba budu mít poprvé Facebook a webový stránky. Já jsem se díval, na webu je napsáno, že už brzy bude. Už brzy bude. A na to, že teda dosud nebyl, to mě došlo, když jsem si přečet, že brzy bude, tak jsem si říkal... No ale to je obrovský skok, tak jako Bára pozitivní. Tak Bára neměla žádnej ve... Ne, a žila jsem a normálně... Ne, to jo... Bylo to i bez toho. Jako. Ne, to o tom nepochybuju, že jo, ale tak u těch interpretů to bývá trošku, že tam třeba dáš, kde máš koncerty nebo tak a ty lidi tam můžou přijet. To se dělá pro fanoušky nebo pro diváky. To se nedělá jako, že člověk se chce předvádět, no. Už to pochopila? Pochopila, no, samozřejmě. A mail pošleš? Mail pošlu, diář mám papírový, zapisuju si všechno tuškou, že v tom ráda listuju. A čím jste prošel doteďka? Doteďka, no tak tou školou, pak jsem byl v Plzni, 5 let tam jsem byl jako v angažmá, tam jsem se tak otrkal, jak se to říká. To se dřív pokládalo za klíčový, aby člověk nastoupil někam do angažmá a tam pár let hrál. Tam pár let se právě... By se ohrál, tak jsem vyhrál. No, tak to jsem tam jako se vyhrál. No, já tohle nikdy nezdílel. Jako že, jste to ne, jako, že se vám to nestalo, nebo jste ne, to že, nevyhledal? Že jsem tomu já jsem to taky nevyhledával. Jako. Ne, že bych se těšil, až se vyhraju, jako, že bych si říkal, teď teda po té škole se vyhraju. A... Ne, ono se říkalo, musíš se otřískat. A pro mě už jenom pojem otřískat, že, jo, no. Že se vracím skrvavený do Prahy z Jihlavy, hele. A říkám, já tam byl v angažmá a mně přišlo, jako, že to nepotřebuju. No on se člověk prostě, stejně se musí člověk otřískat, jako, no, ale nemusí to, zatím nějak chodit, tak, že... Prosím vás, budete mít tendenci to nějak řešit, no. Jo, no tak pak bude zase dalších 20 let, kdy to bude zase... Jo, no a tak, a pardon, co Simonka dělá? Simonka... A vy i to Simonka říkáte s takovým zalíbením. No, tak protože je výbor. To je krásný, hm? A vrtíte se, když na ní kouká. No tak je měsíc lásky, tak to s váma šije, že? No šije, no, máte pravdu. A co dělá Simonka? Ona je, my jsme se potkali na natáčení, ona tam dělala asistentku kamery. Aha. Takže ona je taková, to mě na ní taky hrozně baví, protože ona je vlastně, jako asistentku kamery tady dělá jenom Simonka u nás, v Čechách. Říká Simonka nebo? Říkala Simonka a já jí to uvěřil. Jo? Tak vy jste šťastná povaha, že jo?
No, ale je to jako ona dělá i kameramanku, ale já jsem ji potkal jako asistentku při natáčení. Při natáčení. Aha. Ona tam ostřila vlastně. A co jste to točili? To jsme točili Dubbing Street. Aha. Dubbing Street. Ale vy nějak jste hrál v pohádkách takový? V pohádce. Aha. Hrál čerta. Čerta, no vy máte trošku takovej, ale takovej český čert. V českých pohádkách je čert pozitivní postava často, což je unikát evropský. No my máme ty takovou tu tradici těch čertů idiotů. Takový. Ne, ale takových veselých jako společníků domácnosti, že jo. Často čert přijde a pobaví rodinu, děti a tak. Není to jako nebezpečí. Někdy jo, ale většinou, často jo, ne. Nejhorší jsou ty čerti, co chodí s těma Mikulášema. Ty jsou nejděsivější. Jako myslíte ty na ulici? No pro mě, já jsem z toho měl trauma v dětství třeba, když přišel ten čert. Pardon, a vy jste odkud? Z Prahy. Tak tady jsou takový komerční čerti, že jo? No, to byste se divil. Dáte prachy a v těch sídlácích, ale tam chodí jo. Různý. Jako byli agresivní, jo? No byli takový, že fakt... Ne, tak já jsem byl taky malej, jo, tak ono to, ale nebyli agresivní, ale vypadali zle, nebyli to milí čerti. Ne, no tak to nevím, tak jste měl smůlu asi, no tak to vás možná ovlivnilo, ale takhle byste měl třeba něco, nějaký zlozvyk takový, hnusňoučky? No já, no, měli jsme problém, že právě jsem se o ní nezmiňoval. Jako... Jo takhle, aha. A toho jste se zbavil dneska nádherně. Zbavil. Vidíte, v přímém přenosu, jak řešíme to pryč, naše... Ne, to je odstraněný, no a něco jiného nebylo už jako. Teď uklízení jsme měli jako jo, právě, jako... co jsme se bavili, jo. Aby jsme to... Jaký je ten limit pořádku, jo? Jaký je limit pořádku? No, tam no. Bývají problémy, no. A to už jste si našli společnou jako hladinu? No, teď myslím, teď máme uklizeno doma. A jakoby... Myslíte jako dneska? Dneska zrovna, nevím, jak to tam skončilo nakonec, ale... Jo, dneska... vypadl nějak brzy ráno, jo? Já jsem se na vás vymluvil a opustil jsem to neuklizený. A jo, vy jste Simonka měla ještě půl hoďky, tak nevím, jak to tam nakonec dopadlo. A vy jinak společně stelete, přitom si zpíváte, nebo jak to? Většinou jeden zpívá, druhý stele. Jo. Já zpívám většinou. No tak to jsem úplně v šoku. Jsi vyhořela jak papír. To jsem teda, to jsi mě úplně teda no. Zazděl. Jako. A Simonka je dneska na boso tady radši. Aby tu něco nenechala. Vaše jsou čili kde? Ona přišla, byla bordelářka původně. Podle kritérií Báry. Ona byla ponožkářka. Ponožkářka. Jako, vysloveně. No to jsi vyhozela, vy? Jste se domluvili? Ne. Nedomluvali jsme se nic. Čili vy jste si všimnul, že tam zůstávají takhle ležet ponožky? No a tak jsem to tak taktně začal o tom mluvit občas. Ale podívejme, nebo jsem tak jako... Vy jste začal prudit s ponožkama? Já jsem začal prudit. Ježiš. Místo, abyste přihodil svoje. To mi nepřišlo jako dobrý způsob, jako, jako dobrá taktika. Já bych je dal vedle, spolu dadají. Naše ponoštěnky. Kdybyste měl pak takový úplně jako... No teď jo, v tom se vyfotíte, dáte to na Facebook. Pokoj na ponožky. Na Facebook. Věnec našeho štěstí. Chcíte v tom najít to pozitivní? No tohle, co se stalo z ponožek, je úplně neakceptovatelné. No. No ale tak byste prošel takovýmhle truchlivým začátkem teda, že vám žena dělala doma bordel, ten, co dělají běžně chlapi jinak. No, že ale tak já jsem ponožky. Taky dělal bordel, jako, ale zrovna pokud jsme u ponožek, tak tam to, tam to bylo jednoznačný. A tak to už jste jako nějak si vysvětlili. Právě, no. Jo? A už... jak jste si to vysvětlili? No už jsme, normálně já chodí jsem... Chodí na boso, jak jsem si všiml. Zrušili jsme ponožky. V zimě je to horší, no. Jo, v zimě je to horší. No tam je řešení nechat si je. Jo, nesundávat prostě. No. Dokud se to nerozplyne. Takhle, se to nerozplyne. Dokud si sami neřeknou... že už chtějí odejít. A oni to umějí říct hlasitě, silně, že pak se ta žena raduje, že vám nehnije noha, že jsou to jenom ponožky. Ale... A... Já jsem si teď uvědomil, že ona celá Bratislava na to bude koukat, jo. A oni to potom budou hodnotit, jak já o ní mluvím, jo. No tak to nějak opravte. Takže já musím teda říct taky, že jako ponožky v podstatě jsou úplná marginálie. No je, teď já to říkám od začátku. A že to vůbec není ten důvod, jako proč... Ale říkejte to do kamery, to bude ještě silnější. Pardon.
V podstatě udělíte doznání, co jste provedl. Ne, ale tak řekněte naopak něco hezkýho teď, abyste to vyvážel trošku. No. No, co vám přinesla Simonka? Já jsem o tom přemýšlel, co pro mě Simonka... A jo, ona... Já vám na to naliju, ne? Nějak vám vyschlo. Můžete. No. Ale to je tak roztomilý. Jako já to strašně hrozně jako ráda tady poslouchám, když takhle muž otevřeně a takhle upřímně s láskou mluví o své partnerce úplně, jako věříte, věříš mu to prostě. Ona věřím kouří vám Marianu. To... Dneska se zkouřila do dojímavý. No, ale tak, Báro, malinko si nám do toho skočila, já jsem se ptal, co hezkýho naopak Simonka přinesla tady Markovi do života a když se nadechoval, tak jsme do toho vletěla trošku, no. Ale nevadí, nevadí. Že to, co je na tom krásný, jo, že ta ženská z vás dělá lepšího jako chlapa. Ne, ale čím, abyste No řekli. Prostě tím, jaká je. Vším. Já jsem si všiml. Čili vy přijete doma, už jste lepší? No, já jsem lepší, když nejsem doma. Jako, když jsem... Tak to je škoda, ne? Že chodíte domů, no, ale... Už tak napijte se. Děkuju. To jsou vitamíny, někdy to lidi zvedne, ale že říkáte... Ne, vy mi rozumíte určitě. Ne, rozumím, protože jo, mě jde o to, aby lidi ta žena prostě vás může nějak motivovat k tomu, no. Aby, protože... Ne, tak přesně, jo. Prostě, abyste měl nějakou, abyste se mohl o něco snažit, něco vás tak jako, máte fakt radost do života, když potkáte tu správnou ženskou. Ne, to nebo, o tom vůbec nepochybu. No, ale... to je celý vlastně. To je to, no celý, to je jako to v tom, ne, ale já myslel takový nějaký konkrétní drobnostky, jestli... To jsou ale marginály. Jo, nějakou, kdybyste... To už jsme tady ponožky probrali. Ne, ponožky, myslím, co Simonka vám přinesla pozitivního. Že jste lepší, to je paráda, to je pecka. No, to je ale pecka. No, to já znám, já taky jsem se strašně zlepšil. No, ale vy to pořád tak jako říkáte, tak jakože. Ne, jako, já jsem se ptal jenom, jaký příklad, tak člověk taky ho to inspiruje, nebo si tak zazávidí, znáte to? Jo, takhle, no. Byste chtěl závidět něco takhle. No, já nemám co závidět. No, právě. No, ne, ale že jsem myslel, co konkrétního vám Simonka přinesla do života takového pozitivního, jako, nebo do toho soužití, to nemusí být něco významného. No, abyste to zlepšil u těch diváků v Bratislavě, jak jste si tady postesk, no. Ano, já vím už co. Ona mě ukázala, ona mě hrozně navedla. Ona mě navedla na to, že mi tak ukazuje, jako jak vnímat třeba jako krásu ve světě a ale estetiku. Jako, ale příklad potřeboval. No příklad třeba toho, že jsem si začal uvědomovat, že záleží na tom, jak máte vymalované stěny. Co vám? Jako... Vy jste do té doby to nechával stranou. No. Já jsem měl mapy prostě doma. Víte ale co? Dráty mi čouhaly ze zdi. A pak přišla Simonka a zjistil jsem, že opravdu se tam líp žije v tom bytě, když je to alabastrová prostě barva. To je moc hezká barva. Pardon, kdo to maloval? My jsme to spolu malovali. Jo, vy spolu. No, to mě je taky naučila dělat linku. To je třeba taková konkrétní věc. Čili vymalovat pokoj už umíte. Ano. Ano, vymalovat pokoj umíme a i co si na něj pověsit za obrazy. Takový to estetický. No, a najednou jsem zjistil, že to má svoji jako kvalitu. Já jsem do té doby byl takovej na tohle, jakože mi to přišlo takový povrchní. Jakože proč mít hezký byt, když to nejsem já, jako ta stěna, nebo víte co? No tak vím, no že, tak... No. A pak jsem zjistil, že mě to ale, že to je, že mě to definuje nějak taky, to v čem žiju. No to určitě. Čili si koupíme konvice a večer si napíšu konvice. 230. No nebo ní, dneska jsou ty předmanželský smlouvy, že jo? No. To lidi ve vašem věku si dělají to vůbec, to jsou litanie, podrobný poměrně.
Takže to je daleko těžší a náročnější než celý rozvod, ta předmanželská smlouva někdy. Ale pak ten rozvod, hele, to je nádhera. To je hned, to je luplu. Máme tady odstavec 7, hele, je to. No, takhle daleko nejsme. A už jste spolu byli na dovolený? Byli. Byli, jo. Byli a bylo to hned v zápětí, co jsme se poznali. Aha. Protože jsme oba. Tak to nebyla tam dovolená, to byla taková seznamovačka vlastně, ne? No, tak to je dovolená, no, je to seznamovačka. Jo, je to vlastně, je to. A bylo to, no, bylo to seznamovací hodně. Jo. No. A kde jste byli? My jsme byli v Chorvatsku, v Itálii, no, to je krásný. Na Slovinsku. My jsme vyrazili autem na road trip. Jsme vyrazili. Jo. Bylo to skvělé. Kdo má auto z vás? To bylo maminčino, mámy. Mojí máma. A který maminky? Máme? Který? Mojí. A ale protože Simončina máma má auto v Bratislavě, tak to bychom zbytečně. No tak se dá tímhle do Bratislavy, tam si vzít to druhý. To můžeme příště udělat, můžete. Pojedeme někam na východ. No a máte tam tenhle mezinárodní prvek, to je takový osvěžení, to no. Česko, Slovensko, že jo, že tam jsou některé zvyklosti drobný jinak a to v tom vztahu může být dobrý, ne? No to je dobrý, já jsem, no třeba máte každý jinak, mluvíte taky. Taky, no, no. Trošku teda, no. Trošku, no. A umíte něco slovensky už? A jo, umím takový. Já jsem dokonce zkoušel mluvit slovensky. Jo, vy jste takový podlézavý. No protože mě totiž hrozně imponují ty Slováci, kteří přijedou sem a nepoznáte, že jsou Slováci. Oni mluví perfektně česky. To jsou třeba právě kolegové herci. A já pak až zpět. Tak já jsem si říkal, já bych taky to mohl zvládnout. No. Jako. No. A pak mě teda poprosili, abych to nedělal už. No, to není jednoduchý. Není to, to hodně těžký. No. A já myslím, že oni to poznají tak jako my, a my jsme k tomu velkorysí, my děláme, že jako mluví česky, ale taky slyšíme, že tam je trošku. No. Ale je pravda, že některý umějí dokonale. Některý umějí skvěle. To jsou. No tak žijou vedle velmoci, tak se podřizujou. No. A už jste tam byl? Byl. U rodičů? Byl. A jak vás přijali? Já myslím, že když mi řekli, že už nemám mluvit slovensky, tak pak už to bylo dobrý. Jo, no to vy jste začal slovensky, jo, to oni mysleli, že žertujete, ne? Jo, všichni na mě koukali jak na blázna, no. Ale oni byli zase slušní, oni mě neznali, tak napřed. A tak Simonku do své rodiny už jste taky uvedl? Už jsme všichni jsme se poznali. Jo. I rodiče už navzájem, všechno. No. Všel je to připravený, dá. Už stačí předmanželská smlouva, můžeme. Máš komplet bosí nohy, ale u dámy je to něco jiného. No. Ale tak a takový ty domácí zvyklosti, jako kdo co zařídí, třeba nájem, činže, takový. My to všechno tak dělíme na půl. Jo, no, tak to je dobrý. Může na půl. Jo. No. Každý si to pak poznamená. No, všechno máme, všichni máme svoje seznamy a pak si je porovnáme jednou. No to udělá soudce za vás. No tak on je to takový pořádek mladých, to jako dneska je, tak že ty mladí si to hlídají. No tak ono to záleží, jako jak ten pár prostě, tak já asi jsem něco takového jako vyhledávám ve vztahu, že já nepotřebuji mít ten pocit, že všechno dělám já, nebo že o všem rozhoduji. Já jsem rád, když jako ta partnerka taky do toho přináší jako svoje plány, nápady a... Ano, to já taky, já jim nechám úplnou volnost. No, tak to se mi líbí. Jo. Jenom pak řeknu, který jsou blbý, ty vyřadíme, ale... No, tak to se musí vyřadit, no. Ale tak myslím si, že dneska mladí lidi to mají trošku organizovanější, než to bývalo, což je asi ku prospěchu. No a... Ale měli bychom říct, jak vy jste se stala farářkou, to je u vás zajímavý, že jo? No, já jste studovala úplně něco jiného původně? No, já jsem se stala farářkou velmi jako překvapivě i pro mě, je to překvapení, protože já jsem... Co vás rozesmálo? Jak jste to tak hezky otevřel? No tak jako já jsem udělal jako mši malou takovou. A přece nebudu pít s farářkou jak nějaký lemták tady. No. Ne, já jsem původně šla studovat na Husitskou teologickou fakultu judaistiku a psychosociální práci. Jo, psychosociální, protože, aha. Ano, protože mě zajímala hebrejština, ta psychosociální práce byla taková pojistka, kdybych se náhodou tím starým jazykem, písmem neuživila a tím nedomluvila. Pardon. A rozborem tě... Pardon, no.
protože vlastně od malička jsem byla doma vedená ke studiu jazyků. Můj tatínek velmi osvíceně mi platil, jako dneska by se mohlo říct takový krásný starý slovo kondice. Ano, On mi platil kondice učitelku angličtiny a francouzštiny. A to je krásný. Ještě táta doma mě ještě učil německy, takže jako ve mně od malička byl budován vztah k cizím jazykům a vlastně potom já jsem šla studovat jazykové gymnázium nejdřív a tam jsem, jak už jsem byla taková nastartovaná na to učení jazyků, tak jsem se tam začala učit ještě mimo výuku hebrejsky, dobrovolně, vlastně na internátu. Jako tak, abych toho neměla málo, protože jazykový gymnázium, my jsme tam měli asi polovinu předmětů v angličtině, pak jsme tam měli ještě němčinu, pak jsme tam měli volitelně španělštinu a japonštinu a já jsem si říkala tak jako ještě, že bychom něco mohli jako si k tomu... Jo, přidat, je toho tak málo, tak proč nepřidat, jo? Ne, ale mě ta hebrejština zajímala, tak jako nedokážu říct přesně rozumově proč, spíš to byla taková srdcovka, jo. No, ale tak jste si odevřela čajovnu. A v té čajovně tam prostě jednou přijela parta lidí na čaj. My jsme se nějak začali povídat, protože já jsem kromě toho, že jsem teda ADHD farářka, tak jsem taky komunikativní žena, tak jsem se s nimi začala povídat a byla jedna z těch žen. Mi říkala, já jsem farářka v Praze, v Břevnově. A prostě tak jsme si povídali o tom, že já jsem to vystudovala a ona, že je farářka. A nic, oni odjeli a uplynul další rok a já jsem se tady s tou ženou potkala na táboře, kde jsme obě byli jakožto praktikantky, protože já jsem studovala tu psychosociální práci, tak jsem jela si dělat praxi na tábor s romskýma dětma. Mm-hmm. A tady jsme se potkali znova s touhletou ženou, ona tehdy byla těhotná a říkala mi, je, teď my se přece známe, já si tě pamatuju z čajovny a ty jsi studovala tu teologii a psychosociální studia a to a nechceš teda být farářka. A protože ona potřebovala tím, že byla těhotná, potřebovala za sebe zástup. A já jsem tehdy jako zase říkala ne. Ale je pravda, že to během těch let už bylo třeba třetí takováhle otázka. A během dvou let vlastně to přišlo. Třetí takováhle otázka. A je fakt, že tady potom po třetí už mi to nešlo úplně z hlavy. Jako to bylo takový zvláštní, že jsem si říkala, proč se mi to vlastně pořád vrací. Mm-hmm. A navíc takových zvláštních souvislostí, takže byste to nenaplánoval. Prostě, Až to vedlo teda k rozhodnutí. Tak to vedlo k tomu rozhodnutí, že jsem se teda stala farářkou, ale to není samozřejmě jenom o tom mým rozhodnutí, nebo nebylo. To bylo o tom, že jsem... Když mě to nešlo z hlavy, tak jsem jí zavolala znova. Říkám, dobře, já bych teda o tom byla ochotná uvažovat, ale samozřejmě to je na rozhodnutí biskupa. Vždycky tohle to není o tom, že si člověk jako řekne, že chce a ono to hnedka je. Jenomže já jsem měla snažší situaci v tom, že jsem teda měla vystudovanou tu husickou teologii, takže to je jako jedna z podmínek vlastně, aby se člověk stal farářem nebo farářkou. No, takže jsme šli za biskupem, biskup se mnou půl roku vlastně jsme se potkávali, tam probíhají prostě takové přípravy, rozhovory, aby vlastně se zjistilo, jestli skutečně ten adept nebo adeptka má ty předpoklady, dispozice na proto poslání. No a potom vlastně na začátku adventní doby 2006 jsem byla vysvěcena. Mm-hmm. Měla jsem první vlastně svoji bohoslužbu ve Vlašimi, zase v tom mým v uvozovkách kostele, kde jsem byla pokřtěná. Tady vás máme. Ale to už je v Brně, tady už jsme v Brně. To už je Brno. No a od 1.1.2007 jsem nastoupila vlastně jako farářka na Břevnov do husické farnosti. Vystřídala jsem tu moji kolegyni, která měsíc na to porodila. Aha. Takže já jsem tam prostě takřka jako spadla po hlavě do toho všeho. Že jste hned byla v plném provozu. Protože já tím, že když jsem studovala tu fakultu, tak jsem vlastně nepřemýšlela o tom, že budu farářka, tak jsem ani neabsolvovala předměty třeba jako výuka liturgického zpěvu. Případně vlastně tvorbu kázání, na to jsem chodila. To je taky vlastně, když se člověk podívá pak zpětně, že to byl asi předmět, který jsem si úplně nemusela brát povinně a já jsem ho vlastně studovala. No nicméně bylo to... Takže jste k tomu vlastně spěla? Já jsem k tomu tak nějak, ale... to ani třeba nepočítala nebo nekonzultovala? Já to opravdu beru, že jsem k tomu byla opravdu jako přivedena. A vy jste teď jako pokroková církev, koukám, tak vy můžete mít tetování? Můžeme, no. To není kacířství? Ne, tak občas jako někdo řekne, že bych jako neměla být potetovaná. V církvích jsou často takový konzervatismy větší, než kde jako jsou, ale u nás teda v Československé církvi husické to není tak konzervativní prostředí, dokonce nejsem jediná potetovaná farářka. No to na moje kolegyně, která mě střídala na Břevnově, když já jsem šla do Brna, tak ta má taky tetování. Nevím, ne, nakolik... ne, spíš jde o to, že by mohli chtít, abyste měla kalich nebo něco takového. Ne, to ne.
Jo, že aby to nevypadalo aby to jako neurčitě, no, nebo že bys, no, tematický, nebo nějaký křížovou cestu, nebo něco. Já mám tady jedno tetování, to je to, jako řekněme, biblický, tam je ta ryba a takový řecký nápis. Aha, to jako mám. No, takže to vlastně, máte i vlastně i... Jako splňuju teda tu podmínku, splně, která máte ještě i odpověď, není, tak... mám tady i církevní motivy vlastně. Ano, mám tady církevní biblický. Ano. Jo, tak protože to dřív by asi nepřicházelo v úvahu. No. Jo, ještě jste se teda ptal, co jako ještě studuju, tak já ještě studuju na Masarykově univerzitě na fakultě sociálních studií, katedře environmentálních studií, humanitní environmentalistiku, nebo environmentální studia. Na husa. Na přírodu. Ještě environmentální studia, pivova, a co byste ještě si pak zastudovala? Jako máte nějaký plány? No, já mám plán ještě doktorské studium třeba pak. Ještě doktorské? Ano. A máte někdy koncept, že byste toho nechala? No. Studií a... Já jsem taková od přírody zvídavá. Ale je to krásný, žena. Jako je to tak krásný. Mě to baví. A takhle, ono je to taky hodně daný. Já mám třeba 9letku, já. Pak gimpl, ale to jsem se už nadřel, jako. No, prostě ta situace byla taková, že já jsem měla štěstí, nebo mám štěstí v životě na lidi a nechala jsem se inspirovat třeba k tomu pivovarnictví. To byl takový trošku krok do neznáma v tom smyslu, že jsem si říkala, když mám vysokou školu, mám svoji práci. Vlastně tehdy už jsem byla vdaná a plánovali jsme rodinu a já jsem měla kamaráda, nebo mám kamaráda, který se přesně takhle dodělal vysokou školu a toužil být truhlářem. Tak začal se svým ještě dalším kamarádem se prostě ve 33 nebo v kolika ve 30 letech učit truhláře. Mezi 15-letý kluky do Kladna na učňák a vyučili se tady ty dva kamarádi truhlářem a dneska mají velmi úspěšnou designovou firmu s nábytkem. A on mě o tom vyprávil a já jsem si najednou říkala, to přece není nic divného. Jít se po 30 učit řemeslo, když v sobě tu touhu mám. A já jsem si jenom ujasňovala, který obor, protože jsem chtěla, jako lákali mě včely, včelařství. Včely vás lákali, jo? Včely ty teďka mám dokonce, teda už na faře. Máte? Mám je, nakonec je mám. Máte pivečko, včely. Včely, chleba si peču, rohlíky taky a ty bohoslužby sloužím, no, tak čili studuju. Jak v podstatě velkou část toho provozu si obsedáte svýma zálibama, které jsou součást ty obživy, tak a třeba když máte včely. Zahrádku mám taky, takže. Zahrádku. A máte včely, tak máte med a ten prodáváte jako nebo ten med jsem zatím rozdávala. Rozdává. To bylo teďka první.